4K, má to několik koupelen, 443 metrů čtverečních, podlahovou plochu 250 metrů čtverečních, terasy skoro 200 metrů čtverečních. Výřivka. Takovejhle výhled v Praze jen tak nikdo nemá. Nacházíme se na náměstí Jiřího Spoděbrad, kam jsem přijel tramvají, ale za normálních okolností je sem možný dojet i metrem. Aktuálně ale probíhá rekonstrukce. Dneska se jdeme podívat na jeden exkluzivní mezinotový byt, který teda bohužel není můj, ale může být váš. A to aspoň na tu dobu, na kterou si ho pronajmete. Tohle náměstí nemusím asi nikomu představovat, je takový dost ikonický pro Vinohrady a nachází se tady úplně všechno, na co si můžete vzpomenout. Hospoda, restaurace mají výborný curry. Květinářství na jeřáku, tyhle umělé kytky jsou celkem kýč. Zverimex s rozvozem po okolí zdarma. Na druhé straně minimarket, tajské masáže. No a samozřejmě proslulé trhy na jeřáku, které jsou tady od středy do soboty. Na trzích můžete dokonce koupit i karibský pivo. Jamaican beer? Yes, everything here is from Jamaica. OK. Perfect, takže jamajský pivo. A tenhle ten skvělý stánek s strašně příjemným pánem. No a kromě jamajské kuchyně můžete narazit na kytky, maso, samozřejmě zeleninu přímo od farmářů, dobře vypadající jogurtíky. Moje kroky vedou ale tady ke kávě, protože jsem dneska ještě žádnou neměl. Tak vyzkoušíme třeba tady. Mimochodem výborná káva. Podle mě by se mohli natočit jenom hodinový video o tom, jaký všechny podniky jsou tady v bezprostředním okolí, jako do pár set metrů. Tohle je dům, do kterého se dneska půjdeme podívat. A co je podle mě dost důležitý, je, že tady je asfaltová silnice a ne kosky, jako hned třeba tady vedle. Protože kosky dělají velký rámus a může to pak rušit klídek a pohodu, kterou doma má. No a jsme tady, rezidence Laubova 5. Tady na tom parapetu jsou takový ty nalepovací jehlice proti holubům, aby tam nevysedávali. Pamatuju si, že jednou na, buď na hlavním nebo na Masarykově nádraží jsem viděl, jak ty holuby seděly na těch jehlicích. Zásadní a důležitý informace o tomhletom bytě. Celkem 443 metrů čtverečních. Podlahová plocha má 250 metrů čtverečních. Jste v šestém patře, takže máte k dispozici celkem 3 terasy, dohromady 193 metrů čtverečních. A na cenu si ještě počkejte. Co okamžitě vás ohromí, je tohleto obrovský střešní okno, kterým máte výhled na Žižkovskou televizní věž. Na druhé straně naproti tomu obrovskému prosklenému střešnímu oknu je první terasa. A říkám první, protože v tomhletom bytě jich je víc. Je tady umístěno několik betonových květináčů, který vypadají solidně. Co je super, že si tuhle tu terasu můžete taky zatáhnout. Tohle naznačuje, že tady můžete pěstovat nějaký popínavý rostliny. Koukám, že tady je nějaká zástěna posuvná. To jde posunout po kolenicích až před celý ty okna. Jako bonus získáte k pronájmu i tuhle tu akuvrtačku, která dle té násady, která je na ní, vypadá, že slouží k ovládání právě nějakých žaluzí nebo oken nebo otvírání něčeho takového. Vzhledem k tomu, že to je vnitroblok, je tahle ta strana úplně tichá, není tady slyšet žádný ruch z ulice. Jediné, co teď slyším, je, že někde dole ve druhém, ve třetím patře se rekonstruuje, takže tam někdo teď vrtá. A tuším, že lidi, kteří mají ty balkónky tady v tomhletom tmavém koutě ve vedlejším baráku, tak vám trošku tu vaši terasu budou závidět. Tohleto topení v podlaze je skvělý, je to esteticky
Dobrý, vypadá to dobře, máme ho taky doma, ale co je nepraktický, je, že se to špatně uklízí, protože logicky tady mezi těma mřížkama propadává bordel a tím, že pod tím jsou ještě ty topný tělesa, takže další mřížky, které mají ještě menší mezírky mezi sebou. Kuchyňská linka, kuchyň, která je za náma, tak je naprosto úžasná. Když se dáte nějaký hezký barový židle, tak to můžete využívat třeba na snídaní. V kuchyni je spousta zásuvek na nádobí, hrnce, všechno možné. Plynový sporák, zásuvky na praktickém místě. Je pravda, že lidi, kteří si kupují většinou takovýhle byty nebo pronajímají takovýhle byty, tak tolik nevařej a většinou jedí někde venku v restauracích nebo si případně něco objednávají. Myslím si, že bychom mohli strávit jenom 2 hodiny otevírání všech možných skřínek, protože i tohle nahoře jsou skřínky. No a i v nemovitostech jako je tahle se neobejdeme bez takových menších zádrhelů nebo failů. A to je třeba to, že jsem někdo umístil tenhle ten stole, tu skříň před tuhletu, která pak nejde plně otevřít. A věřím, že třeba když byste měli děti a ty to otvírali, tak se to tady v tom místě třeba za chvíli odře. Klimatizace, to je skvělá věc, když bydlíte v takovémhle střešním bytě, kde v létě může být extrémní vedro, klimatizaci určitě využijete. Ten prostor je využitý opravdu efektivně. Ten, kdo se sem nastěhuje, může mít spoustu věcí a nemusí to být minimalista. Záchod, tenhle ten žebřík, který se hodí na sušení ručníků. A je to kids friendly, to znamená, je tady přebalovací pult pro malé děti. Součástí je sušička a pračka. Velká výhoda, nemusíte nic schánět. Všechno je to schované za takovouhle zástěnou, v takovýhle té skříni. Já jsem třeba člověk, který nechává pračku, aby vyvětrala vždycky pootevřenou. To znamená, nezavírám ji úplně. A v případě, že to tady necháte otevřený, tak vám to nepůjde zavřít. To znamená, musíte přibouchnout jak sušičku a pračku, pak až teprve to schováte. Jak už je tady vidět, tak se to trošku odírá právě od ty dvířka. To jsou takový ty detaily, který většinou nikdo nedomyslí, když se to staví a přijde se na to, až když se ten byt pak reálně v praxi používá. Každopádně, no big deal. Dominantou tady té místnosti je tenhle ten úžasný závěsný krb. Podle toho, jak to tady vypadá, tak se používá. Najdete tady další klimatizaci a knihovnu. To, co jsem vám právě ukázal v tom prvním patře, je nic oproti tomu, co uvidíte v tom druhém. První místnost pravo. Ložnice nebo dětský pokoj. Stejný design skříní, pravděpodobně všechno dělaný na míru, tady ovladač klimatizace. Tohle je podle mě přesně takový ten vypínač, který máte vedle postele. Abyste logicky nemuseli vstávat, když chcete zasnout, když už ležíte v posteli. Easy. Tahle terasa je ještě větší než ta předtím. Velký překvapení, že tady je výřivka. Výřivka je teď přiklopená, zajištěná proti dětem. Vidím tady hadici na zalejvání těchto těch pravděpodobně bambusů. Tohle je něco, co je podle mě sen každého člověka. Dětský domeček, tohleto okno není úplně kids friendly. 2 malé prkínka a trocha barvy to spraví. A tady za touhletou stěnou těch bambusů je soused, který má terasu podobně velikou. Ale ne tak hezkou. Týhle tý ložnici patří koupelna, která je průchozí s vedlejším pokojem a tam se jdem podívat. Nechybí tedy záchod, bidet, něco, co vypadá jako další přebalovací pult, 2 umyvadla, logicky, koupelna slouží pro 2 ložnice, vana, sprcha otevřená, nádherná. Já kdybych se tady sprchoval, tak bude vytopená celá koupelna, protože tady není žádná zástěna a ačkoliv věřím tomu, že tady je spát do toho odtoku dolů. Já při koupání nadělám trochu neplechu. Další uložený prostor, to už ani otvírat nebudu. Nebo jen nahlídnem. Tohle vypadá jako ta nejúžasnější šatna, kterou jsem kdy viděl. Nejenom, že v každé místnosti, v každé chodbě je 10 skříní, 100 úložního prostoru, ale ještě tady máte obrovskou šatnu. Očividně tady bydla nějaký kutil, protože nevím, co je tohle.
Ups. To byla pravděpodobně záslepka, aby se někdo nepíchnul od té hřebí, který tam trčí. Tahle ta šatna pokračuje ještě tady. To samý, úplně stejná místnost. Plynule přechází v toaletu, která tady má takový prazvláštní pódium. Absolutně mě nenapadá, jak by se takový pódium mělo využít, ale vy už na něco přijde. Naproti tomu záchodu je koupelna, která je prosklená do další ložnice. Tohle bude asi ložnice a koupelna rodičů. Samozřejmě v této ložnici nechybí ani ten vstup na tu terasu, na který jsme byli. No a věřte tomu nebo ne, ještě je tady třetí patro, ve kterém se nachází ta největší a nejlepší terasa. Tohle schodiště není pro lidi, co mají strach z vejšek. Jestli se vám líbilo, co jste do teďka viděli, tak počkejte, až uvidíte tohle. Na tuhle tu obrovskou terasu si můžete dát sezení, venkovní grill, je tady obrovský ohniště, tady můžete mít jako neskutečnou garden party a ten nádherný výhled na střechy Prahy. Vidím na Žižkov. Za mými zády je Žižkovská televizní věž. Wow, naprosto famózní. Takovýhle výhled v Praze jen tak nikdo nemá. Zůstalo tady nějaký sezení po předchozích majitelích, zůstaly tady ty skřínky plechové. Je tady spousta květináčů, ve kterých si můžete pěstovat svoje vlastní bylinky, jahody, jakýkoliv další plody. Takováhle terasa je sen každého člověka, který chce zároveň bydlet v centru Prahy, ale mít takový ty výhody rodinného domu, jako je právě terasa, zahrada, soukromý, nádherný výhled na celé město prakticky. U tohohle bytu se ani vlastně neudává orientace, protože tenhle byt je orientovaný na všechny světové strany. A dokonce ještě i nahoře. Úplně se vidím, jak tady jedou ty žhavý uhlíky. Večer, krásný výhled na oblohu. Tady jsou nějaký gauče, nějaký posezení. My tady s kamarádama máme otevřený drinky, pijeme, vzadu někdo grilluje. Tahle terasa je fakt něco jako neskutečného. Fakt úžasný, nádherný. Co k tomu víc dodat? To vidíte sami. Tak abychom si to shrnuli, tenhle ten byt má 443 metrů čtverečních, podlahovou plochu 250 metrů čtverečních, terasy skoro 200 metrů čtverečních, je to 4KK, má to několik koupelen a váš může být za 149 000 korun měsíčně. Pokud je tady někdo, kdo o tuto nemovitost má zájem, tak se podívejte na stránky PSN do sekce pronájem, kde uvidíte všechny důležité informace a samozřejmě i kontakt na makléře, který vám zprostředkuje prohlídku a třeba i smlouvu. No a ještě poslední věc, pokud vy máte nějakou nemovitost, kterou chcete prodat nebo pronajmout, určitě se mi ozvěte a třeba příště budeme natáčet u vás. A teď už bych vlastně měl vypadnout, protože tohleto horní světlo neprospívá mýmu účesu.